Tím bychom chtěli moc poděkovat a i komu za ostudy. Ruce Štaráčkové, jedné mamince, která nám to ušila. To je skvělé. Jestliže to je ta na světě
na soutěž pěveckou, kde soutěžili všechny sbory z Vysočiny. A porotě i divákům se naši zpěváčci to tak líbili, že nás poslali do celostátního kola, kam pojedeme 30. května. A my se vám teď představíme s 5 písničkama, s kterými tam budeme naše město reprezentovat.